Myslím si, že určitě bychom měli zajistit to, že stejně jako u zvířat, že ty rostliny nestratíme, že vlastně, když tady se najde něco vzácného, že o to se postaráme, aby to nezmizlo. Myslím si, že je taky důležité hlídat legislativu, aby vlastně to nebylo jenom v zájmu firmám, který vyrábí třeba nějaký osivo, který je nějak genetické modifikovanou, nebo aby vlastně ohrožil nějaký třeba rostliny, které rostou v její okolí. Aby to nebylo v zájmu jenom jako firmám, ale aby to bylo taky jako v zájmu vlastně jako přírody. Takže jestli takhle. To je složitá otázka už jenom proto, že dokonce ani lidem nejsou přiznána stejná práva, natož pak zvířatům, což je krásně vidět na rozdílu mezi péčí a vůbec vztahem lidí ke zvířatům, které nazýváme domácími mazlíčky, a třeba ke zvířatům hospodářským, natož teda potom divokým. Pokud by se týkalo práv rostlin, tak určitě by to byl další správný logický krok rozšiřování jaksi ohledu plnosti vůči živému světu, ale na druhou stranu si nedokážu představit, co by to udělalo s naším světem, protože na to nejsme připraveni, nejsme na to hodnotově připraveni. Stále ještě málo vnímáme svůj vlastní svět jako složitou síť vztahů, takže zásah v kterékoliv oblasti by měl dalekosáhlé důsledky a já si tuto chvíli upřímně řečeno nedokážu představit. Nicméně chránit rostliny víc, než to děláme, určitě ano. Když třeba vidím zlomený stromek, který nezlomil vítr ani jiná přírodní síla, ale lidská ruka, tak mám docela vztek a nasazoval bych na takovéhle činy docela přísné tresty. No, považuji to trošku za utopii, protože i práva zvířat a dokonce i práva lidí se opomíjejí a ty rostliny, i když vlastně se dá říct, že také cítí, tak přece jenom vlastně ošetřit to nějak právně, to asi nejde. No, já myslím, že bychom měli uvažovat o kdečem a o tomhle určitě taky, i když samozřejmě, že to je už uvažování o kus složitější. Já mám řadu kamarádů veganů a vážím si jich za to. Na druhou stranu mám docela porozumění pro lidi, kteří nějakou tu svoji linku empatie vedou o kousek výš a třeba na rostliny nebo na zvířata nakonec nemají takový ohled jako ty lidi, kteří to berou opravdu vážně.